Už během nadcházejícího víkendu by měla začít jedna z největších rekonstrukcí v tomto roce v širším centru hlavního města. Rekonstruovat se bude ulice Koněvova. Zde navazujeme rekonstrukcí na již opravený úsek Husické ulice. Budeme se v letošním roce pohybovat v úseku Husická Černínová. Zde dojde ke kompletní přestavbě celého uličního prostoru. Vzniknou zde nová vozovka, také nové parkovací zálivy, které budou z velké žulové dlažby a na chodnících bude použita kamenná mozaika, takzvaný pražský mozaik. V ulici dojde i k výsadbě nových stromů nebo k úpravě osvětlení. Kompletně budou také zrekonstruovány křižovatky, které na tuto ulici navazují. Řidiči se ale musí připravit na nemalé dopravní omezení. Nebude se jednat o úplnou uzavírku, tak jak tomu bylo u Husické ulice, ale zde se budeme pohybovat v režimu jednosměrné komunikace, to znamená, že směr do centra bude průjezdný a směr z centra bude po objízdné trase. Objízdná trasa bude vedena ulicí Prokopova, Jeseniová, Ohrada. V příštím roce by měla navazovat rekonstrukce dalšího úseku ulice Koněvova. To se bude opravovat část od ulice Černínova po křižovatku s ulicí Jana Želivského. Lukáš Kubat, Televize Praha.